Dneska mám pro vás vraha z Rakouska, o kterém jste možná slyšeli, protože jeho jméno je poměrně dost známé a i ten jeho životní příběh se stal v Rakousku poměrně slavným. Jeho jméno je Jack Unterweger. Možná ho znáte jako známého rakouského spisovatele, možná ho znáte jako známého sériového vraha. Mimo jiné se kauza Jacka Unterwegera stala tak trošičku skvrnou v kriminalistice rakouské policie, protože ten systém v tomto případě, troufnu si říct, poměrně dost selhal. A velmi brzy se dozvíte, proč. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes tady budeme v Rakousku a náš pachatel se jmenuje Jack Unterweger. Jak jsem zmínila v úvodu, možná jste jeho jméno již někdy zaslechli. Má totiž na svědomí 11 obětí, a to nejenom na území Rakouska, ale Československa, bývalého Československa, Rakouska a dokonce i USA. Takže dnes to bude opravdu mezinárodní kauza. Začneme ale jako vždy od začátku. Johann Jack Unterweger se narodil 16. srpna v roce 1950 v rakouském městě Judenburg ve Štýrsku. Bohužel jeho start do života nebyl úplně jednoduchý a troufnu si říct, že velmi ovlivnil jeho budoucí chování. Byl totiž nemanželským synem amerického vojáka, kterého vlastně nikdy neviděl, a rakouské ženy, která tvrdí se, byla i příležitostnou prostitutkou. Matka se velice často dostávala do problému se zákonem, takže se malému Johanovi, no malému Jackovi, úplně moc nevěnovala. A tak velmi brzo se dostal ze začátku ke svému dědovi, což je podle mě vždy lepší, když se to dítě dostane do rodiny. Bohužel v jeho případě to nebyl úplně nejlepší krok, protože jeho dědeček byl znám jako alkoholik, hrubián a chlap, který se chová velmi, velmi ošklivě k ženám. Nemluvil ani moc pěkně o své vlastní dceři před svým vnukem. Takže Jack byl vystaven už od velmi útlého věku věcem, které by opravdu dítě nemělo vidět. Pravidelná konzumace alkoholu, návaly vzteku, nemístné poznámky k ženám a tedy i k jeho vlastní matce. Jack nakonec skončil chvíli u jiných svých příbuzných, kde už nechtěl být se svým dědečkem, který ho vystavoval opravdu různým velmi nevhodným situacím a také ho prý údajně i fyzicky týral. Nějakou dobu tedy pobyl u příbuzných, ale bohužel tam nezůstal a skončil v dětském domově. Vystudoval 7 tříd základní školy a v září v roce 1965 nastoupil do učení jako číšník. Učení však předčasně ukončil a začal velice rychle střídat různá zaměstnání. Byl například pomocným dělníkem, disc jockeyem, pracoval i jako pomocník u benzinové pumpy a podobně. Ano, to jsou většinou takové zaměstnání, které můžete vykonávat, pokud nemáte dochozenou střední školu nebo střední odborné učiliště. Ve svých 24 letech měl za sebou přibližně 15 trestů právě tady za tyhle ty různé přečiny a bohužel, kromě těch v uvozovkách menších přečinů, jako jsou krádeže, tak právě i útoky a sexuálně orientované útoky na ženy. Bohužel tam ovšem neskončíme. 11. prosince v roce 1974, takže stále ve svých 24 letech, spáchal Jack svou první vraždu. Spolu se svou přítelkyní, která byla také občasnou prostitutkou, svezli k té 18-letou studentku Margaretu Schäferovou. Svezli v autem, ale místo toho, aby ji dovezli do jejího místa bydliště, tak ji zavezli do lesa. Jack Margaret ji nakázal, aby vystoupila z auta, aby se svlékla do naha. Poté vzal ocelovou tyč, kterou jí začal bít do hlavy. Poté jí začal škrtit, vzal její vlastní podprsenku, zauzloval ji velmi specifickým uzlem, který bude mimochodem i později velmi důležitý. Uvázal jí tou vlastní podprsenku kolem krku a tím ji zaškrtil. Okradl jí o peníze, okradl jí o klíče od jejího bytu, nechal jí ležet tam v tom lese, zaházal jí několika větvemi a odjel pryč právě do jejího bytu, do kterého se vloupal, použil tedy klíče, ale
dostal se do jejího bytu bez jejího svolení, pokradl věci, které mohl v jejím bytě a uprchl. Hned následujícího roku však byl policií zadržen a byl vyslýchán. Při tomto výslechu se sám doznal k činu, řekl, že opravdu Margaretu zabil a jako důvod uvedl zatmění mysli. Tvrdil, že když ji prostě viděl, tak v ní viděl svou vlastní matku, popadl ho amok a taky prostě ubil a poté tady uškrtil. Vyslíchaná byla i jeho přítelkyně, která potvrdila, že opravdu Jack její kamarádku unesl v tom autě, v lese napadl a uškrtil. Nebylo tady pochyb o pachateli a Jack byl odsouzen k doživotnímu trestu ve svých 24 letech nebo 25 letech k doživotnímu trestu odnětí svobody a nastoupil právě do vězení. Tady bychom mohli skončit a příběh by byl sice tragický, ale aspoň bychom dosáhli určité spravedlnosti. Bohužel tohleto je začátek našeho případu. Jack si tedy odpikává svůj doživotní trest. V 25 letech sedí ve vězení za mřížemi a rozhodne se, že svůj čas nějakým způsobem lépe využije, což je jenom dobře samozřejmě. Začne číst, začne se vzdělávat a hlavně začne psát. Začne psát malé povídky, pohádky pro děti, román, který ho později proslavil jménem Očistec aneb Cesta do kriminálu. V té době navíc v rakouských věznicích nebo v tom vězenském systému probíhala přeskupování a jiná reorganizace a rakouská vězeňská práva byla velmi ráda, když uslyšela něco takového, jako je příběh napraveného doživotně odsouzeného vězně. Jack nejen se tedy stal známým tím, že vydal svoji knihu Za mřížemi a lidem se z nějakého důvodu velmi zalíbila, stal se tedy poměrně dost známou osobností. Navíc všude vystupoval jako napravený vězeň, který si uvědomil svoji vinu a chtěl by se vrátit do společnosti, pokud by to šlo, a chtěl by té společnosti něco vrátit, místo toho, aby jenom seděl a hnil ve vězení. Začali si ho právě všímat nejen lidé z Rakouska a osobnosti právě z oboru literatury a začali se za něj přimlouvat. Začali se pisovat petice, aby byl přezkoumán jeho případ a aby, protože se právě Jack napravil a je vidět, že to s ním něco dělá, že je to škoda, aby takto talentovaný mladý muž strávil zbytek svého života ve vězení, že by tím rakouská věznická správa mohla také ukázat, že to opravdu funguje, že vězení funguje jako napravení těchto zločinců a nejenom jako místo, kde je zavřete a zapomenete na ně. Dokonce se to opravdu dostalo až k prezidentu rakouskému, který měl tu sílu nebo pravomoc, aby Jacka propustil, nicméně ten byl dostatečně tvrdý a řekl, že dostal doživotní trest a nepustí ho dříve, než po odpíkání povinné 15-leté lhůty. A opravdu se stalo, 24. dubna v roce 1990 byl Jack Unterweger propuštěn z vězení. A když odcházel z vězení, tak byl jako celebrita. Všichni oslavovali to, že systém opravdu fungoval, že Jack se napravil, udělal chybu, ale napravil se. Teď bude pomáhat společnosti, píše úžasné básně, píše romány a bude z něj dobrý člověk ve společnosti. Opět, tady by to mohlo celé skončit. A skončilo by to zase docela dobře. Nejenom pro Jacka samozřejmě, ale i pro společnost a i pro tu rakouskou vězeňskou správu, protože by mohla ukázat, vidíte, opravdu to funguje. Proto také se Jack stal velmi známou osobností v Rakousku, protože na tomhletom všechno budoval. Chodil často do různých televizních pořadů, psal do novin, velice rád mluvil s novináři a s reportéry a přiživoval právě tady tuhletu pověst napraveného vězně, který teď momentálně začne žít jako normální spořádaný člověk. Bohužel, tohle byla ta kritická situace a ten kritický okamžik, kdy se stala velmi, velmi velká jurisdikční chyba. A tady právě selhal systém, protože Jack Unterweger se rozhodně nenapravil. Jelikož neměl vlastně důvod se napravit a nikdy nedostal ani žádnou psychologickou nebo terapeutickou podporu, neměl vůbec nutkání nějakým způsobem začít přemýšlet o svém chování, o tom, jakým způsobem reaguje v určitých situacích a tak neměl důvod, proč by se měl chovat jinak. Všechno, co viděli lidé kolem něho, byla jen přetvářka.
Jack vydělal spoustu peněz, stala se z něho, jak jsem říkala, celebrita, známá osobnost a on se v tom vyloženě vyžíval. Byl to klasický takový ten playboy, který si kupoval drahá auta, chodil v drahých oblecích, měl drahé domy a využíval toho, že vydělává spoustu peněz. Na to není nic špatného samozřejmě, nicméně v pozadí jeho mysli se nic nezměnilo a stále měl velmi pokřivený pohled na svět a hlavně na ženy ve svém okolí. Což samozřejmě ale neznamená, že se kolem něho ženy nemotaly. Tak jako bohužel dost často napravení zločinci, zlí kluci, já jsem ta žena, která ho napraví, já jsem ta, která bude mít toho zlýho kluka, který prostě dokonce někoho zabil, ale se mnou to určitě už nedělá, protože já ho napravím. To je taková takové myšlení žen, které opravdu obdivují vrahy, klidně i sériové vrahy a kriminálníky. A je jich spousta. Kolem Jacka se jich motala opravdu velká spousta a on to přiživoval, protože mu to samozřejmě dělalo dobře. Takže o přítelkyně rozhodně neměl nouze. Mimo jiné jeden z jeho projektů, který začal po propuštění z vězení, byl projekt, který nazval Slovní mosty. Tento projekt měl právě poukazovat a popisovat takovéto podsvětí. Hodně mluvil často s ženami, které jsou na pokraji bídy, tudíž s prostitutkami, s propuštěnými vězni, takovými typy lidí prostě jakoby z toho podsvětí, které žijí víceméně na okraji společnosti. Chtěl se zase trošičku přiživit na tom, že já vím, jaké to je, já jsem tam byl taky v tom systému a chtěl bych s vámi pohovořit, abyste mi řekli, jak to vlastně vypadá u vás. Na oko rádoby, že by jim chtěl pomoci. Díky tomuto projektu se dostal také v roce 1990 do Prahy, do bývalého Československa. Tam za pomocí mladé rakouské studentky, která studovala v Praze a u které bydlel, tam udělala tlumočníci a chodili právě po takových těch pochybných částech Prahy a bavili se tedy s prostitutkami, s dílery, s propuštěnými vězni, s bezdomovci a podobnými typy lidí. Lidi s ním chtěli mluvit, a to hlavně z toho důvodu, že každému za rozhovor dával 100 korun, což bylo v té době poměrně dost peněz, takže nikdo s tím rozhodně problém neměl, aby mu řekl svůj životní příběh. Nicméně 15. září v roce 1990 pražská policie, kriminálka, začala vyšetřovat zvláštní úmrtí mladé ženy, 29-leté Blanky Bočkové, která žila v Praze. Bohužel bylo její tělo nalezeno v korytě Brežanského potoka na předměstí Prahy. Když ji policie našla, byla zcela nahá. Na sobě měla pouze silnové podkolenky a na ruce snubní prsten. Naaranžovaná do takové velmi vyzývavé pózy byla viditelně uškrcená, měla stále kolem krku svoji vlastní podprsenku s velmi specifickým uzlem, ale nikde žádné jiné stopy. Postupně se dostali policisté k té informaci, že se opravdu jedná bohužel o 29-letou Blanku Bočkovou, kterou postrádal manžel s rodinou. Blanka byla prodavačkou a někde se uvádí, že i příležitostnou prostitutkou. Já bych se spíše přikláněla k té teorii, že prostě měla ráda chlapy a měla ráda společnost. A mimochodem, bohužel, to se jí stalo osudné, protože v osudný den, respektive v osudnou noc, se rozloučila se svým manželem, se svými dětmi, s tím, že jde ke své kamarádce, kde stráví spolu večer, budou se prostě bavit jako dvě kamarádky. V realitě ovšem ke své kamarádce nedošla, ale měla schůzku se s jiným mužem, kde spolu obcházeli vinárny a jiné různé podniky a prostě se dobře bavili. Po vyslechnutí svědku bylo zajištěna informace, že naposledy byla Blanka viděna v ulici v Jámě. Tady to zatím necháme, protože se nám to spojí s dalšími, bohužel tragickými vraždami jiných žen. Ale pražská policie tedy se snaží zjistit, kdo by mohl být pachatelem této ohavné vraždy, zatím nemá úplně moc indicií. Někteří lidé tvrdili, že viděli Blanku v přítomnosti muže, který byl velmi slušně oblečen a že se spolu bavili a šli ulicí. To bylo právě naposledy v té ulici v Jámě. My se přesuneme do Rakouska, protože rakouská policie bohužel také začala mít napilno.
mezi lednem v roce 1991 a dubnem v roce 1992 se našlo na různých zalesněných odlehlých místech v Rakousku celkem 7 ženských těl. Všechny ženy byly nalezeny nahé, nebo maximálně měly na sobě třeba ty punčochy, měly na sobě šperky, takže okradeny nebyly, nicméně doklady u sebe nikdy neměly. Každá z těchto žen byla vždy uškrcena buď svou vlastní podprsenkou, kalhotkami, či pod kolenkami nebo punčochami. Vždy byl kolem krku těm obětem uvázán velmi specifický úzel. Mnohé z těchto žen byly také přikryty větvemi, ale ne úplně tak, aby nikdo neviděl. Všechny tyto společné znaky ukazovaly bohužel na to, že v Rakousku působí sériový vrah a policie měla plné ruce práce, aby našla potenciálního pachatele. A jelikož jsem byla schopna zajistit fotografie a informace o všech obětech a chtěla bych tímto se věnovat i více právě těmto ubohým ženám než tomu samotnému vrahovi, protože si myslím, že si zaslouží mnohem více, tak se podíváme na ty jednotlivé rakouské vraždy a na všechny oběti. V říjnu v roce 1990 se ztratila první oběť, Brunhilda Masser, prostitutka z Grazu. Její tělo bylo bohužel nalezeno až o 3 měsíce později, tedy v lednu v roce 1991. Bohužel její tělo v korytu potoka našly 2 školačky. Její tělo bylo tedy svlečeno, byla uškrcena, byla zaházená listím a na jejím těle, kromě toho, že byla uškrcena, bylo také nalezeno bodné zranění na pravé hýždi. V prosinci v roce 1990 byla zavražděna druhá oběť. 31letá Heide Hemmerer byla udušena, byla nalezena s roubíkem vytvořeným z vlastních kalhotek v puse, měla modřiny na rukou, což nasvědčovalo tomu, že byla před smrtí svázána. Co bylo trošičku jiné v tomto případě, je fakt, že byla až na boty kompletně oblečená. Na jejím oblečení, a mimochodem to byla velmi důležitá indicie a forenzní důkaz, byla nalezena červená vlákna. A vypadá to, že vrah ženu nejdříve svlékl, zavraždil, poté znovu oblékl a odtáhl do lesa, kde ji poté nalezli. Naposledy byla Heide viděna v podzemních garážích ve společnosti dobře upraveného šedovlasého muže. Následovala vražda 35leté prostitutky z Grazu. Oběť se jmenovala Elfriede Schrempf. Ačkoliv útok se odehrál již 7. března v roce 1993, její tělo bylo nalezeno až o půl roku později. Což je vlastně už v době, kdy policie měla Unterwegera v hledáčku. O další měsíc později se ztratila mladá prostitutka z Vídně, 23letá Sylvie Zagler. Její tělo bylo také nalezeno až po velmi dlouhé době, protože bylo pohozeno asi 22 kilometrů za městem. A ostatky jejího těla nasvědčovaly tomu, že bohužel před smrtí trpěla, že byla s největší pravděpodobností určitým způsobem mučena. A jen 8 dní po zmizení Sylvie byla nalezena další zavražděná prostitutka. 25letá Sabina Mojci byla také uškrcena, vlastní punčochou a pohozena asi 8 kilometrů od místa, kde bylo známé, že si vybírala své zákazníky. A v dubnu v roce 1991 vrah stačil zavražit ještě další ženu. Tou byla 32letá Regina Prem. Bohužel v tomto případě policie našla jenom ostatky těla, které byly bohužel roztahané lesní zvěří. Navíc byly v pokročilém stádiu rozkladu, takže bylo velmi těžké identifikovat pravý důvod úmrtí. Tělo jako takové bylo totiž nalezeno až téměř po roce. A poslední rakouskou obětí se stala 25letá Karin Eroglu Sladký. Ta zmizela 8. května v roce 1991. Její tělo bylo nalezeno asi po týdnu, asi 17 kilometrů od města. Byla uškrcená svojí vlastní blůzou se stejným uzlem jako ty předchozí vraždy. A bohužel i v tomto případě tělo neslo známky mučení před vraždou jako takovou. V Rakousku začala panika, protože jim tam běhal sériový vrah, který vraždí prostitutky. Dostal novináři přezdívku kurýr, hlavně kvůli tomu, že těla obětí byla většinou nalezena poměrně dost daleko od města. A co je takovou ironií, je fakt, že novináři se velmi často ptali samotného Jacka na jeho názor při dalších a dalších nálezech těchto těl. A že to tak jako lidi nenapadlo úplně, vlastně také v lese uškrtil prostitutku a zaházeli větvemi.
Nevím, jestli to veřejnosti úplně nedošlo, ale policie ho velice rychle začala podezřívat. Nicméně bohužel na něj neměla dostatek přímých důkazů, aby ho mohla zadržet. Již v květnu v roce 1991 policie velmi zaměřila svoji pozornost směrem na Jacka. Pomohlo k tomu mimochodem také svědectví bývalého policisty, kriminalisty, který si pamatoval právě to doživotní odsouzení a detaily toho případu, kdy Jack Unterweger zavraždil tu kamarádku své bývalé přítelkyně v lese. A policie se tak začala více zaměřovat na jeho potenciální alibi, na jeho pohyb v dobách, kdy ty prostitutky zemřely, a zjistili, že velmi často, ne-li úplně ve všech případech, se Jack Unterweger pohyboval kolem míst, kde ty ženy vždy zmizely. Bohužel si policie nemohla pro Jacka jen tak jít a vyslechnout ho, protože v roce 1991 Jack Unterweger spolu se svou nynější přítelkyní odcestoval do Los Angeles. Právě zase za dalším literárním projektem, že Jack je momentálně v Americe, rakouská policie pokračuje v pátrání, zjišťování různých detailů a spojení, které by mohly přidat více a více důkazů, fyzických, pokud možno a přímých důkazů, aby mohly milého Jacka zadržet. Mimo jiné se také dostali zpět tím obloukem do Prahy. Během toho porovnávání informací, které obě strany měly, zjistili, že se opravdu Jack pohyboval v Praze, že den před zmizením Blanky se pohyboval po pražském hlavním nádraží. Ty všechny informace, které jsem vám vlastně popisovala, že měl sebou tlumočnici z Rakouska, která studovala v Praze, která ho dokonce ubytovala ve svém bytě v Praze. S tou si samozřejmě policie promluvila a ta jim vypověděla více detailů, aby si dokázali udělat přece jenom tu časovou osu a i to, kde se milý Jack pohyboval. Mimo jiné také policie zajistila typ vozidla, který si Jack koupil a jezdil s ním po Praze. Měl ho dokonce zaparkovaný nějakou dobu u Národního divadla. Byl to automobil značky BMW 728 bílé barvy. Ta studentka, která mu pomáhala s tlumočením po Praze, také vypověděla, že v ten osudný den spolu procházeli právě kolem hlavního nádraží, kdy poté večer už byla ona sama unavená, omluvila se Jackovi, že půjde domů a jestli mu to nevadí, že ho tam nechá samotného. Tlumočnice si vzala taxík a odjela do svého bytu, bylo kolem půlnoci a mimochodem, poslední místo, kde se s Jackem setkala, byla ulice v Jámě. To je ta stejná ulice, ve které byla naposledy viděna i Blanka Bočková. Následujícího rána tlumočnice potkala Jacka ve svém bytě a začala se ho ptát, zdali budou pokračovat v práci, protože měli naplánované, že budou přepisovat ty rozhovory, které den předtím nebo večer předtím udělali, ale Jack se vymluvil, že nechce, že je unavený, že si radši půjde lehnout a že nic nebudou dělat. Při společné večeři prý se choval zvláštně, byl takový spíš studený, moc se nebavil, nemluvný, byl takový opravdu, jak kdyby byl na celý svět naštvaný. A následujícího dne v neděli 17. září v roce 1990 poté Jack nastoupil do auta a spolu s těmi slečnami odjel zpátky do Rakouska. Takže v první řadě se policisté zaměřili na to auto. Snažili se to bílé BMW nalézt v Praze, bohužel zjistili, že ho mezi tím nechal Jack sešrotovat. Naštěstí díky, řekla bych, velmi dobré forenzní práci nalezli to auto a i v tom sešrotovaném autě byli schopni zajistit asi tři vlasy i skořínky, které poté testovali. A byť to DNA testování v té době ještě nebylo na takové úrovni, jako je dnes, i v té době díky tomuto testu byli schopni zjistit, že jsou to vlasy, které patří Blance Bočkové. Takže policie má konečně v rukou přímý důkaz, který spojuje Jacka s vraždou Blanky Bočkové, což ani ty rakouští policisté vlastně netušili, že s tím má něco společného. Navíc začínají sbírat i více důkazů, co se týče těch jejich rakouských vražd. Začíná se tedy pomaličku, ale jistě nad Jackem zavírat klec. Nicméně, jak jsem uvedla, Jack Unterweger odcestoval do Ameriky a byl v Los Angeles se svou přítelkyní, kde pracoval na dalším svém projektu z kriminálního podzemí Los Angeles, kde si víceméně povídal s prostitutkami. Jack ani v Americe nezálel a bohužel i v okolí Los Angeles se začala objevovat nahá, uškrcená ženská těla.
20. června v roce 1991 zmizela z křižovatky Town Avenue a East 7th Avenue v Los Angeles 21-letá prostitutka Shannon Exley. Nalezena poté byla nedaleko na dětském hřišti, což je naprosto šílené místo k nalezení mrtvoly. Byla nalezena zcela nahá, pouze měla na sobě ponožky, měla omotanou kolem krku svoji vlastní podprsenku s tím stejným uzlem jako předtím. Její tělo také neslo stopy po úderech tupým předmětem. O 8 dní později, některé zdroje uvádí o 10 dní později, se ztratila další žena, 33-letá Irene Rodriguez. Ta se pohybovala prakticky na úplně stejném místě jako předchozí oběť a byla nalezena asi 3 kilometry od tohoto místa, kde normálně brala své klienty. Byla také uškrcená svou vlastní podprsenkou, v tomto případě bylo to škrcení pojištěno i páskem. Byla nalezena zcela nahá, jako všechny ostatní oběti, a její tělo také neslo známky špatného zacházení, mučení a týrání před smrtí. A poslední vražda, která je přisuzována Jacku Unterwegerovi, se stala mezi dny 4. a 7. července v roce 1991. Obětí byla 26-letá Sherry Ann Long. Někde byla uváděna pod jménem Patty Bett. Její tělo bylo nalezeno 11. července v roce 1991 a bylo pohozeno blízko rezidencí v Malibu. Jsou to rezidence hollywoodských hvězd. Stejně jako všechny ostatní oběti byla nalezena nahá a byla uškrcená svou vlastní podprsenkou. Americká policie začala vyšetřovat tyto vraždy a dostali strach, že mají dalšího sériového vraha, který se zaměřuje na prostitutky. Jack mezitím se v polovině roku po vykonání těchto hrozných vražd vrátil zpátky do své vlasti, do Rakouska. Když ovšem zjistil, že policie mezitím na něj sbírá důkazy a velice brzo zaklepou u něj doma, aby ho zadrželi, zbalil se spolu se svou přítelkyní a urychleně utekl přes Švýcarsko, Kanadu, zpátky do Ameriky, tentokrát na Floridu. Rakouská policie tedy bohužel nestihla Jacka zadržet v jeho bytě ve Vídni. Když se do toho bytu dostali, tak sice byli schopni zadržet nějaké důkazy, které ještě více ho spojovaly s těmi vraždami, ale samotného Jacka bohužel už nenašli. Získali informaci o tom, že odcestoval vlastně zpět do Ameriky, a začali všemi možnými prostředky komunikovat s americkou policií, aby Jacka zadržela, že už na něj mají zatykač. Bohužel, a možná si vzpomenete na kauzu Dahlgrena, kde naše policie v zásadě dělala úplně to stejné. Snažili se prostě za pomocí zatykače dostat Dahlgrena z Ameriky k nám. V tomto případě se to podařilo, v případě Dahlgrena. V případě Jacka Unterwegera to nebylo tak jednoduché. Nicméně je dobré zmínit, že se to nakonec podařilo. Opravdu 27. února v roce 1992 Jack Unterweger byl zadržen FBI v Miami na Floridě. FBI při prohledávání jeho bytu na Floridě našlo spoustu usvědčujících důkazů, které potvrzovaly, že se Jack pohyboval přesně na těch místech, kde zmizely ty americké prostitutky. Teď začal ten bohužel trošičku spor, jak to bude. Bude Jack Unterweger souzen v Americe za ty americké vraždy, nebo bude předán Jack do Rakouska a tam bude souzen za rakouské vraždy, popřípadě třeba kombinace obou. Jack samotný, když si uvědomil, že pokud by stanul před soudem v Americe, tak by také mohl dostat trest smrti, tak se rozhodl, že radši bude spolupracovat a nechá se vydat, nebo radši bude usilovat o to, aby ho vydali do Rakouska, kde tedy trest smrti není, mohl by dostat maximálně doživotí. Což nahrálo samozřejmě i té rakouské policii, protože nakonec byl opravdu Jack Unterweger za doprovodu agentů FBI převezen do Rakouska, kde měl stanout před soudem. Soudní proces začal 20. dubna v roce 1994 a médií byl označován jako soudní proces 20. století. Myslím si, že to není zase tak úplně přehnané, vzhledem k tomu, že se jednalo o 11 vražd na území třech různých států. Byla to známá osobnost. Obžaloba to však neměla úplně jednoduché. Byť americká policie nebo FBI spolupracovala s rakouskými policisty a předala jim jejich spis, aby mohl být Jack odsouzen také za ty americké vraždy, tak
neměli úplně moc přímých důkazů. Hodně to bylo celé postaveno na nepřímých důkazech, na hlavně modu operandi. Vlastně jsem popisovala u všech těch vražd. Bylo to prakticky jako přes kopírák. Velmi důležitým svědectvím bylo například svědectví americké forenzní vědkyně, která popisovala právě ten specifický uzel na podprsenkách nebo na jiných částech oblečení, které byly použity k zaškrcení obětí. Přímo u soudu řekla, že pokud najdou člověka, který váže tyto uzly, najdou tohoto pachatele. Že se nejedná o žádný obecný uzel, který by uvázal kde kdo. Mezi ty lepší důkazy patřila například ta červená vlákna z oblečení jedné oběti, protože tato vlákna byla potvrzena jako vlákna z obětí Jacka Unterwegera. Stejně tak jako vlasy Blanky Bočkové byly jedny z nejdůležitějších důkazů, protože opět dokázali přímo spojit Jacka Unterwegera, jeho auto, sedačku jeho auta a Blanku dohromady. Nakonec byl Jack Unterweger souzen za celkem 11 vražd. Za 7 vražd spáchaných v Rakousku, za 1 vraždu spáchanou v Československu a za 3 vraždy spáchané v Los Angeles. Jak jsem zmínila, nebylo to vůbec jednoduché, obžaloba nebyla úplně silná, buďme úplně upřímní. Jack samotný se choval při soudu, jako kdyby byl nedotknutelný. Samozřejmě, jako vždycky, rád mluvil se všemi novináři. Když vylezl z auta před soudem, tak ho tam vypadalo jak na nějakém červeném koberci. Všude prostě blikaly světla z blesků foťáků, všichni s ním chtěli dělat rozhovory a on působil velmi namyšleně, arrogantně a tvrdil, že na něj nic nemají, že je naprosto nevinný. Takovou trošičku ironii osudu bylo, že i přesto, že se takto hrozně choval k ženám celou dobu, po celou tu dobu, včetně mimochodem toho soudního jednání, měl kolem sebe spousty a spousty faninek a žen, které stály za ním a které prostě si mysleli, že je spíše obětí systému a že by nikdy nic takového neprovedl. Všechny ženy ho hrozně obdivovaly. Zemský soud ve Štýrském Hradci po dvouměsíčním zasedání 28. června v roce 1994 vynesl rozsudek. Jack Unter Wegr byl podruhé v životě odsouzen k doživotnímu trestu. Byl odsouzen za 9 z 11 vražd. U těch dvou bohužel nebyly nalezeny dostatečné silné důkazy, které by prokazovaly, že s tím měl něco společného. Hlavně z toho důvodu, že když už se ta těla našla, tak byly v zásadě jenom kosti nebo ostatky těch těl a nebylo možné na 100% prokázat, co bylo příčinou smrti. Samozřejmě, že se i hned odvolal za pomocí svých právníků a myslím si, že mu trošičku spadl hřebínek z hlavy, když se dozvěděl, že ho nakonec odsoudili. Ani ne po 24 hodinách, ve 4 hodiny ráno druhého dne byl Jack Unterweger nalezen ve své celé mrtvý. Oběsil se na gumě nebo na šňůrce od těch erárních tepláků, které dostal ve vězení. Některé zdroje uvádí, že to byla kombinace tkaniček od bot a té gumy nebo té šňůrky od tepláků. Tak jako tak výsledek je stejný a taková zajímavost nakonec. Uzel, který Jack uvázal, aby se mohl oběsit ve své vězeňské cele, byl totožný s těmi uzly, které byly na podprsenkách, punčochách či kalhotkách všech obětí. Tím pádem se prakticky po své sebevraždě přiznal. Mě to upřímně nepřekvapuje, když jsem si pročítala to jeho chování a ten psychologický posudek. Je to člověk, který chtěl mít vždy kontrolu. Měl pocit, že je nedotknutelný a když najednou tu kontrolu ztratil, tak ji chtěl nějakým způsobem dostat zase zpátky. A jakou největší kontrolu mohl získat? Takovou, že vlastně si vzal svůj život sám a systém ho neodsoudil. Bohužel to zakončení celého příběhu není úplně moc pozitivní, protože jak jsem celý ten příběh vyprávěla, viděli jste, že tam byla spousta možností, kdy vůbec těmto věcem nemuselo docházet. Na začátku, když už ten právní systém fungoval dobře a za tu jednu jedinou vraždu, tak dostal doživotní trest, pokud by neošálil tolik lidí kolem sebe, a nepustili ho po těch 15 letech, mohl tam zhnít, když to řeknu takhle, do konce svého života a neublížil by nikomu dalšímu. Pustili ho, protože si mysleli, že to bude jejich zářivá hvězda, která poukáže na to, že ten systém opravdu funguje, poukázala to přesně na ten opak, že ne úplně vždycky ten systém funguje a není to tak jednoduché.
Takže tohle byl celý příběh známého sériového vraha lomeno spisovatele rakouského Jacka Unterwegera. Je to taková kauza, jak selhal celý systém. Takže tohle bylo všechno, co jsem měla pro vás dnes připraveno. Já doufám, že se vám dnešní kauza, dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. Pokud ještě nejste pravidelným odběratelem, chtěli byste podpořit můj kanál a má videa, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem. Já se na vás budu těšit u další kauzy příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!